Welcome to the wonderful world of airsoft. Marťo, zase tady zdržuješ. Čo, ještě bych šel vysrat? Ty píčo, to je dobře zarostlý. Mám! Vole! To mám, tak mi dávku, vole! Bro. Neslyšel jsem. Sorry. Máš? Jo. What the fuck, jak? To byl jako blind fire jak svině, vole. Oda! Pěkně, bojci. Mám! Pěkná! Mám ho! Nice! Mám ho! Nice! Mám, modrá, borci. Jsi modrý? Jo. Tak to jsem byl asi já pro... Pohodě. Jo. Mám. Dobrý. Já nemám. Jo, však v klidě.
Máš. Bang. No tak to jsme v prdeli. Pěkně. Výborná, výborná. Mám! Chybí jenom kopec. Na kopci jeden dole. Modrá. Kopec modrá! Pěkně, brácho. Ty! Vlaďka je tady, už se jde svojí bude, jo, potom? Jasné. Jak máme životu? Skr, skr. Čau, kotě, chodí sem často? Jo, občas. Že mám slabou chvilku. To je dobře. Chci se mi srát, piče. Ale není to je hajpo, vole. Ne! Smero. Mamo, dobré. Mám? Mám? Hej, vajíc, tady vajíka. Silo, kraj, sila. Pravá strana, jo. To je náš, no. Trochu níž. Pozor, tam je ta paleta na cestě, tak tam je týpek. Sniper. Pěkně.
kous mu šťavnatý zahradní šnečku. Tak koho budeme dneska strašit? Vazovský, včera si nevyplnil papíry. A ty zatracený papíry, nebylo by snažší, kdyby je všechny vítr odvál. Ať už se to neopakuje. Ano, budu méně nedbalý. Sleduju tě, Vazovský. Pořád tě sleduju. Je to cvok.